Бум, бада, бик, бада, бум. Это безумная любовь, породится музыка двору. Бада, бум, бада, бум, бада, бик. Я вас вítám у нового видео з Robloxu. Чуси клиди нецо, клиди. Чуси клиди нецо, то едно. Файн. Slíbil jsem ti, Izabelo, že, nebo jak se jmenuješ, Izabela, dobře, slíbil jsem ti, že natočíme video, tak ho natočíme. A, no jo, ale kam půjdeme? Já se musím zeptat. Hele, víte co, já to udělám jinak, já by mi nebyla vidět ruka. Protože... Kam půjdeme? Hledám kámošku, jsem ve spavnu. Na spavnu. K moři. No tak. Dobře. Tak jdeme. A omlouvám se za taxík, ale je to jediný auto, jakoby, který vypadá podle mě trošku normálně. Sice... jakoby moje sestra, protože co napí. Nevím co píše, někdo projel, ale fuk. Natáčíš, jasně. Akorát se omlouvám za obraz, protože ten obraz možná bude vypadat trošku divně. Protože on bude trošku do modra, ale za to už já nemůžu, protože to já nemám kameru na počítači, takže... Kámo, kolik ten taxík podělaný asi jede, tak... Počkej, kam jedu? Jo, ne. Jo, ježišmarja, ona asi neví, co znamená. Víte co, já to udělám jinak. Já musím si vzpomenout, kde to moře blbý je, protože... A mě úplně bolí ruka, tyjo. Off, neříkej mi, že budeš off, nebo jako, že budeš, že nebudeš nic dělat, jestli jo, tak jako, nevím, to si zjistím nejdřív. Jde oprčit, ten si někdo postavil barák, do. Kámo, what the fuck, já vůbec nevím, kde jsem. Kámo, proč jsou, kámo, ty vole, tady tu hru moc nemusím, jo. Oh. Kde to moře podělaný je? Tady je nějaký šílenec, jo, děti na motorce. Já takhle jenom koukám do té kamery. A nikam jinam. Autodílna. Hele, já musím hlavně najít jedinou věc. Moře. Kde je moře? Kámo, ten blbý taxík jede hrozně málo. Tak to ne. Tak jo, tady musím hlavně najít to pitomí moře. Já si napíšu, kde je. Co? No co by, nic, prostě mě. Ne, sakra, proč to mám tohle? Hledám moře. Ta nechápu, na co říkáš, co, jako, ale... Fajn. Stačí. Já to... Na druhý straně. Jo, já to na druhý straně. Na druhý straně. Kámo, ne, ty vůbec nechci si tam dojet. Já ten Brookhaven moc nehraju, já takovou hraju nějaký střílečky, protože ne jako, že bych miloval vraždy, ale... Já hraju nějaký romantický filmy a... filmy nemyslím. To myslím jinak. Kámo, jestli to není tady. Blbý je, že... Ale tady není žádná stopka, nic. Tak to moře je celou dobu tady, jo. No dobře, no. Konečně jsme tu. Z tu kameru trošku přiblížím. A kdybyste se ptali, proč vypadám takhle, tak je to kvůli tomu, že s Evilbotem jsem měl ještě natáčet a je to jedno. Tak já si zaplavat. Ladidam. Co to je? Aha. Jo, takhle. Jasně.
No, aspoň musím jít v krámku, no. Ramanta, děkuji. Děkuji, začíná mě bolet ta ruka, blbá, tyjo, protože dneska mi není spadl strom. Ani se neptejte proč, protože jsem ho... Tak jo, děkuju. No, a teďkon tady někdo je. Easy. Nebo aspoň jsem... Máš? Jo, ježiši. Jo, dobrý, pojď. Když mě neslyšíš, to je docela blbý. Tak jo, kam půjdeme? Lá, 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 lá. Já nevím, co mám dělat. Tak jo, já jdu nahoru. Ne, počkat. Bla, bla, bla. Tady se jediná, kdo to říká. Co tady? Tady asi spíme. Kámo. Já už přítelkyni mám, jako jo, ale... Neřekl, nebo jako přítelkyni. Mám přítelkyni. Abych to řekl takhle, to mám přítelkyni. Ale... Ježišmarja, protože... Písu, pisů. Co teď, jako? Jo, buď ta blbá ruka, ty vogo. Chvilku vydrž, prosím tě. Jo, jasně, ona bude jezdit tím. Co to je? No tak jo, já jdu spát. Co je? Je, pardon, moje ruka. Ladidám, já tu nudím se. Kemo, vypadá tak, kdybych šahal na deku, ale nevím. Oda. Ježíš. Tak jo, musím kon... hala, a tu je mina. Já už budu stejně muset jako vykončit s videem, protože nechci mu moc prodloužovat, protože se potom hrozně blbě to vydává a uvidíme. No to je teda vážně sranda, ty vogo. My musíme spát, ježišmarja, to snad moje přítelkyně mi v životě neudělá. Končím. Video, já bys... Kde jsi? Nikde jsem. Jsem zvědavej, co napíše. Kamone. Au. Ty vole. A tak co je? Je dobrý. No dobře. Co? Nic pro boha, končím. Končím video. Neříkej mi, že nechápeš. Kamo, ona tam má buď hashtagy, anebo já nevím. No nic, já jí napíšu, ať se rozloučí. Co napsala ps? Pl. Co se stalo? Ach jo, vypl. Jo, no dobře. No tak u dalšího videa zatím čau. Bada bada Esta persona ya lo para que esta música.